Tady jde o jednu věc, moment, já nevím, tady jde, já nemůžu toho, nevadí, že si odložím, aby ten překvapil s ním. Jo, no, můžete odložit, já vás jsem mu takhle stejně jenom zhruba takhle. Okay, dobře, jde o to, já jsem zastánce Spolu, já spíš jakoby nahlížím k tomu, že by ODS mohla být trošku konzervativnější, ale za mě podpora téhletý vládě rozhodně, ale si můžu říct důvody. Ano, určitě. Ty zajímají každýho, tak asi začneme to ve čtyřech bodech nebo v pěti, kdy první bod byla, pamatujete si určitě na ceny energií, který vláda, byť už pozdě, co si budeme, ale zastropovala. To je právě ten hlavní gól vlády. Další, co tak bylo sociální vrstvy, kdy se podíváme na sociální problémy různých vrstev, kdy se navýšil mimořádný příspěvek na dítě na 5 000 korun. Jednorázový mimořádný příspěvek na dítě 5 000 korun. Dále co? K důchodům. Já jsem mladý člověk, já nenávidím se vyjadřovat k důchodům. Sice stoupnul důchod, nevím, nejsem důchodce, já se k tomu nemůžu vyjadřovat. Další, co bylo, tak je určitě evropská jako integrita v rámci nás, kdy my jsme se dokázali integrovat do Evropy, dokázali jsme fungovat v rámci té Evropy. Předsednictví bylo takový, jaký bylo, asi vydařený svým způsobem, možná jo, možná ne, dalo by se to dělat líp. Uvidíme. Určitě další, co bylo, tak byla podpora Ukrajiny, kde Rusko vstoupilo na Ukrajinu, bohužel. Já to nechci rozvádět, prostě byla podpora Ukrajiny, městské části to podpořili, pražské kraje, takže za mě rozhodně z těchto ty důvody, potom energetická samostatnost na Rusku a jestli bych mohl ještě v rámci Unie, já bych chtěl říct Unii, vnímám jako partnera, ne jako patrona. Já chci, aby Unie byla naším partnerem, ne patronem. Já nechci, aby přicházely zbytečné nařízení, ale chci, aby jsme v rámci té Evropy mohli fungovat. A jak myslíte, že se to dá změnit? Myslíte takhle, myslíte, že to dneska takhle je, že Evropa je naším partnerem? Zpočátku mi přišlo taky, že byla, ale je to tak dneska? Dneska spíš mám pocit, že to je úplně obráceně, není? Když se na to podíváte v rámci zakázek. Jsme jakoby nevolníky skoro až někdy. Nepřijde vám to? Já vám to vysvětlím takhle, v rámci zakázek je pro nás ekonomicky výhodná. Protože podívejme se na to, pokud kupujete například armádní techniku, tak to vkládáte do takzvaného systému Quatschru, kde nám trvá ta zakázka okolo 6 let, než to dojede. My díky Evropské unii jsme schopni v rámci válečných zakázek kupovat G2G, neboli government to government, vláda vládě za jednodušší ceny, za lepší podmínky, které jsou pro nás ideální. Jo. Dále, já si myslím, Evropa ano, nařízení jsou, ale musíme se podívat na to, že Green Deal neprojde. Neprojde, na to není, když se podíváme na 3 silné frakce Evropského parlamentu, nemůže nám projít, ani v tomhle volebním období. Tam je taková nevůle proti tomu. Ale ono se říká, že už je prý nějakým způsobem rozjetá, že už prý stejně bude, že se jenom dají omezit jenom některé opatření, ty nejhorší zní, nebo myslíte, že... Že ne, je potřeba přemýšlet nad tím, co je pro budoucnost a tak dále, co není. Pokud bych to mohl říct takhle, jde o to, že ano, Green Deal, který se nás dotkne, bohužel dopadne v nějakých menších formách. Nevíme zatím jaký, doufám, že to budou nějaký nižší, ale podívejme se na obchod. K čemu by nám byl zákaz aut se spalovacím motorem, kdyby... Google, k čemu by nám to bylo? Ty společnosti by, ty lobby by zkrachovaly. To nemůže nikde projít. V tom je biznis. A ještě, jestli bych mohl ohledně petičního stánku. Ano, určitě, tady jsme u petičního stánku. Petiční stánek. Já jako tam sem chodím už rok. Ano. Chodím sem už rokem. Já mám na petiční stánek názor takovej, že ano, petiční stánek, já to podporu. Já tohle to podporu. Já tyhle ty lidi podporu, protože oni ukazují jejich názor. Projevují jejich názor, ale nemám rád. A jako nemám rád, když někdo tvrdí, že to není svoboda slova. Kdyby to nebyla svoboda slova, tak vy nenatáčíte, on nenatáčí. Nejde to nikde po světě. Takže jako svoboda slova tady je ano, to, že se někde začal stavět chodník a tak dále. Dobře, to jsou věci druhořadý, ale jedná se o několik zástupných problémů v rámci tohohle, byť už je třeba i Mike je pán, který to sem chodí rozvracet a poté z těchto všech lidí, kteří toto tady sbírají, tak je Černochvéda. To je jedno.
tak byť už sbíraj tady podpisy, tak Mike Pán, byť to degraduje, poté sem chodí lidé napadat, poté je to tady takové, jaké to je, ale já s tím problém nemám. S myšlenkou byť už začínajícího pana Tóra, který to tu začal, pan Tór naslouchal každému. Já nechápu, proč je to vůči nám taková nevole. Já sem nejdu provokovat, to je věc první. Já se jdu pouze bavit. To je za mě tak petiční. A ty říkáte, že myslíte, že svoboda slova tady je, což já si myslím, určitě je, ale je do značné míry omezována proti názorům, které vlastně jsou jakoby nesouladu s vládními názory, abych tak řekla. Respektive, jak vnímáte tu ten nový úřad, co se udělal pro strategickou vládní komunikaci, ten Stratkom od pana Faltýna? Jak vnímáte jeho komunikaci? Zaprvé, jak vnímáte vůbec řízení toho úřadu a jak vnímáte způsob, myslíte si, že ještě za druhé, jestli on je vhodnou osobou pro to, jestli byste ho nechal nebo spíš dal někoho jiného, anebo jestli on to tak dělá dobře nebo ne, protože to jsou i různé jakoby mody, bych řekla. On je hodnou osobou za mě, protože strategická komunikace je potřeba se naučit komunikovat ze strany vlády. Žádná vláda nikdy ze začátku nekomunikovala dobře. Prostě tak to bylo. Takže za mě strategická komunikace určitě dobrá. Je otázka jako úřad. Jako máme tady palčivější problémy, taky k tomu nejsem úplně nakloněný, ale dobře, fajn, podívejme se například i na jiný úřady, které jsou tu úplně zbytečně, jako je například Národní sportovní agentura, kde se zastavují peníze. Já bych to viděl na ministerstvo sportu, ale to je úplně jedno, já odbočuju od tématu. Kdyby bylo ministerstvo sportu, dokáže vést politickou odpovědnost. Ve spousta evropských státech to tak je. A teď se dostanu k té svobodě slova. Tady svoboda slova, byť už jakákoliv vláda vždycky hlásala hlavně ty vládní informace, a vždycky se vládě, každý vládě se nikdy nelíbilo, že někdo mluví proti ním. Tak to bylo v historii, je a bude. Není tady ušlapávání lidí, já chápu. Ale třeba dřív to nebylo, dřív se proto nedělali žádný takovýhle lidi, kteří ono to působí jako cenzuři, no za minulých vlád tohle to nebylo prostě. No, jako třeba, tak budeme ty vlády všechny, jo. Tak, pan Babiš, byla proti něm 130 tisícová demonstrace, on z toho udělal koncert, super. No ale nezřídil úřad? Takovýhle. Cenzorský úřad, ale. Ale to není žádný, to není žádná. Ale ne, jako by necenzuroval. Já jsem třeba osobně jako do pandemie, části. do pandemie, pak potom tam nějaká cenzura byla za jeho vlády, ale. Vidíte se, já k nám se musí dostávat, já chápu, když zde řek, vysvětlíte váš názor nebo na vládu. Nebo za Topolánka, za Nečase, nebo já nevím, za Špidly, za Zemana, za Sobotky. No to nebylo. To za nikoho z nich nebylo. Se, ale v té době nebyl rozmach takový internetu. Dneska se vám šíří fakt jako dezinformace. Já neříkám dezinformace, jako nevoznačuju nikoho tady dezinformátorem, ale je potřeba přemýšlet nad tím, co je dezinformací. V tu chvíli, kdy není nic potvrzený zdrojem mezinárodním, tak se to musí smazat, to straší důchodce. Já nemám rád strašení důchodců, já nemám prostě... Ale mezinárodní zdroje říkají někdy docela odlišné informace. Respektive takhle, já jsem si všimla, že zdejší zdroje samozřejmě říkají správně informace, ale už třeba vypustí nějaké poměrně zásadní detaily, které ale už zapomenou přeložit z mezinárodního tisku. Tady opravdu tu není, myslím si, že skutečně mají lidé pocit správně, že... Ta vláda říká ne úplně pravdě. Sama vláda často dá se možná i říct, že sdílí misinformace nebo dezinformace, tedy ne celé informace minimálně. Já vám to vysvětlím takhle. A lidé potom jsou když dělají třeba to tež, tak jsou za to nějakým způsobem postihování nebo jim je vyhrožováno, ale vláda to dělá. To je třeba to, co bych řekla, že těm lidem vadí. Asi nejvíc. Zde je problém v tom, že kdo hledá zdroj, najde. No já hledám, najdu a divím se. Ano, najdete jiný zdroj než je třeba státní televize. Zase musíme se pojádat, že státní televize je dílem Rady České televize. No, i často, jako když vidím BBC, Guardian, tak i ty dokonce často prostě mají věci, které už třeba Česká televize nedopřeloží. To nemluvím o GB News a další. Já do toho nevidím, tam to dělají scénáristi. Já v tom zahraničním, jaký scénáristi? Novináři, ne? To dělají scénáristi nebo režie těch daných událostí. Já do toho nevidím. Určitě vláda nemá ani čas na to říkat, tady jim to pustíme, tady to ne. Já nevím, kdo najde, ten chce, já tomu rozumím, byť už vláda, já nevím, o jakých dezinformacích se bavíme. Vláda by měla mít nejověřenější informace. Já
To by bylo fajn, no, a vypouštět jenom. No dobře, tak jo, takže myslíte, že prostě ten úřad je asi za vás je jako v pořádku, sice byste nechtěl ten, jako nechcete další úřad, ale když už je, tak jakoby OK. A pan Foltín to podle vás dělá dobře? Dělá, zase otázka, ten úřad nově vzniknul. Mohly se stát nějaký chyby, nemuseli, podívejte se. Víte, on třeba řekl o lidech, že jsou svině, myslíte si, že tohle je v pořádku, že tohle to vypustí? Když on vystoupil jako přímo pan Foltín, ne jako předseda jako úřadu. Ne, to on je má tak vysokou pozici, že i v soukromém životě se musí chovat. V Británii by byl opravdu ten den vyhozený a byl by nahrazený někým jiným. Ty by si se dělal totéž, co on, ale neříkal by takovýhle věci. Já nevím, co je v Británii, to upřímně. To je západ, na který se tady všichni přidívají. Ale Británie není západ v tomhle. Británie není západ. Musíme se podívat, Británie. Takže by měla přestat vést tu válku, podporovat Ukrajinu. Ne, to dělá špatně. Každý správný podporuje Ukrajinu. To je potřeba nad tím přemýšlet. Takže Británie je teda správně. Takže... Já vám to vysvětlím, podívejte se. Británie odešla z Evropské unie. Británie udělala tak masivní chybu. Její obchody jsou stále propojený s Evropskou unií. Británie se nezastavila, jakoby nezastavila se někde na jednom místě, kdyby si řekla, ano, my chceme být v té Evropě. Ano, budeme rozhodovat, protože měla velký vliv, měla dost europoslanců. A budeme rozhodovat o tom, ale zároveň budeme obchodně provázaní. Ne. Oni odešli, jsou obchodně provázaní a jsou na tom klíčení. Ani ne, já bych řekla, že Británie je spousta věcí v pořádku. Je obchodně provázaná. Když se na to podíváme, ano, jasná. Oni to vyřešili, teď třeba vláda česká udělala speciální víza. Oni si vlastně vyřešili spoustu těch věcí dílčím způsobem. Například víza, který potřebují pro pracovníky, kteří jsou tady, biznesoví, tak si vyřešili tak, že nepotřebují už víza britští občani, i třeba američtí a další australští. A vláda dala jenom jednostranný. Takže my vlastně nemůžeme, ale oni... To je takzvaná bezvízová politika. Přesně tak, takže oni si to vyjednali. Oni věci, které potřebují, tak si vyjednali individuálně. Je to sice složitější. Ale jinak v tomhle smyslu Británie je v pořádku. Navíc teďko řeší, že budou chtějí vystoupit z úmluvy z ženevské konvence, aby mohli přestat přijímat uprchlíky a chtějí o tom dělat referendum. Zde je potřebné. Které by nemohli, jenom chci říct, kdyby byli v Unii, protože tam je to... Zde je potřebné přemýšlet nad tím bezvízová politika. My nejsme tak skutečně dobrým hráčem na tom evropském území. My nejsme schopni vést bezvízovou politiku, to se povedlo pouze 5 státům na světě. No já tím jenom chci říct, že Británie si prostě ty věci postupně řeší. Ale na tom ekonomicky špatně, průměrná britská rodina je chudší jak ta naše. No ale čím to je, že jo? Čím to je? Není to odchodem z Unie, to určitě není. Ale z části ano. Z části ano, vnímejme to jako... A odkud berete data? Odkud beru data? Ano, fakta. Eurostat, Reuters a tak dále. Tak též, mě by třeba osobně nikdy v životě nenapadlo si přečíst Sputnik prostě. Jako mě by vás nenapadlo? Mě by nikdy v životě, ještě jednou to opakuju, nenapadlo přečíst si Sputnik. A další tyhle ty zdroje zla. Zdroje zla. A GB News byste třeba četl? Prosím? Na GB News byste se třeba díval? Tady je problém, že z části to tam bylo v rámci kauzy, kde to bylo ovlivňováno i Ruskem. Já nevím, já to vnímám. A teď myslíte co? Jako Brexit? Ne, zde je GB News. GB News. To byla rozsáhlá kampaň, kde to bylo ovlivňováno Ruskem. Jaká kampaň? GB News není přece žádná kampaň. Ale je, to je kampaň Ruska. Ale ne. Na to podívejte. Rusko to bere jako svoji kampaň. Tady je GB News, můžu toho GB News říct? Jako, jestli fakt myslíte, že GB News je kampaň proti Ruska? Je to ruská kampaň, já vám to tu opakuji znova. Podívejte se, je to dílem Ruska, nebo tady... Takže Prima News CNN je taky kampaň Ruska. Ano, třeba. Já to říkám takhle. Aha. Tam ministr řekne jednu větu. Není to přímo napojené na Rusko, ale jde o to, A nejste ministr taky pod vlivem řekne... i dezinformací? Protože třeba mně přijde, že tohle už taky jsou takové dezinformace. Ne, já vám to říkám, Jimmy News je třeba normálně pod Ofcomem, jako jo, britským. No, takže... ale to neznamená, že tam nemůžou být proruští úředníci. Podívejme se na... Jako Jimmy News, že by byli proruští, že tam nejsou žádný úředníci. Žádní tam nejsou, co tam... Ne, úředníci tam nejsou žádní. Úředníci jsou všude, v každé firmě. Každý člověk, já nevím, koho berete jako úředníka. A to není státní televize. Já říkám, není to státní televize, ale ta jde o každého úředníka. Takže všechno, co vysílají, nebo hodně věcí, co vysílají, tak máte pocit, že je nějaká dezinformace? Já mám takový pocit, že to spíše nahrává tomu východnímu narrativu, který právě v rámci tohohle funguje, já se omlouvám. Jde o to, když se podíváme na CNN Prima News, není přímo pro ruské, ale podívejme se, ministr řekne jednu větu a zbytek řekne pět. Prostě
když tam pozvou Okamuru nebo někoho, tak řekne pět a ministr může říct jednu větu. A Česká televize zase, když pozvala na debatu, tak pozvala teďko tu poslední před volbama, tak pozvala tři zástupce ze Spolu, přitom měl přijít jenom jeden. To není také pro ně jako, to vám přijde v pořádku? Tady je to v pořádku, tam je to špatně, tady koalic, je to v rámci koalic, nevím, kde berete zdroj, že měl přijít jenom jeden. Já tady můžu bejt, za prvé. Ale vy si děláte reklamu našeho stánku? Já si nedělám reklamu na vašeho stánku. Já tady právě poukazuju na to, že to podporuji, ten stánek. Ale dostaneme se k tomu, že právě, když to vezmeme takhle, CNN Prima, nebo Česká televize, teď se dostaneme v Česká televize, jsem se trošku zamotal, tak je to zástupci koalic. Když se podívejme k tomu, že v rámci koalice se nám zde vyrojili tři subjekty, které spolu kandidovaly v rámci evropských voleb, pokud se bavíme o evropských volbách. I kdyby tam bylo stačilo a tak dále, znovu se tam, to záleží na každém. Pokud narážíte na to, že někdy nepozvali pana Okamuru, pan Okamura napadal štáčete. Na to jsem vůbec nenarážela. Mě spíš pobavilo, jak tenkrát pozvali na prezidentskou, tu pořád zvali Babiše, on jim to odmítal, že jsou zaujatý, a pak když přišel, tak z toho byla obrovská ostuda, protože se ukázalo, že to bylo opravdu zaujatý. Nevím, jestli si vzpomínáte, jak tam prostě, myslím, že Řezníček se jmenoval ten redaktor. Pan Řezníček ale dělá dobrou práci, ale pan Řezníček je jenom moderátor. Pochopme, že je jenom moderátor. Který se musí držet kodexu České televize, což neudělá. Přesně tak, kodex České televize, ano. Který není dodržován. Ale je. Není dodržován, teď už i rada to uznala, velká. Pokud není dodržován, tak se mají dělat konkrétní kroky. No a nedělali se, což je taky zvláštní. Právě že protože vždycky dělají se ty konkrétní kroky vždycky jenom proti nevládním stranám a ta vládní, nepřijde vám, že prostě oni hrajou za lepší tu... Vidíte se, jakoby, že využívají, zneužívají ty pozice, že se prostě vládnou a... A to takhle dělá každé 4 roky se volí vedení. Ano. A volí je poslanecká sněmovna. Ale oni... Ano, správně, je to problém. Zakazují lidem, co, nebo mají cenzorský sklony, což předtím prostě nebylo. To bych řekla, že lidi právě vadí, lidem vadí to, lidi kritizují. Je rozdíl mezi, tady je potřeba nazývat pravými jmény, je rozdíl mezi cenzurou a cenzorama. To je jedno. Podívejme se na to. Cenzura není svým způsobem, prostě není. Kdyby byla cenzura, tak nikdo z nás tady nemůže říkat svůj názor. Prostě nemůže. Já když teďka půjdu a zakřičím tady něco, tak mě nikdo nepřijde dát obuškem. Rozumím, ale úplně jako v pořádku snad ta situace není, nebo vám to tak přijde? Mně to přijde v pořádku. My máme až moc svobodné média na tohleto. Až moc svobodné média. Co bychom s nimi měli udělat, aby nebyly moc svobodné? Podívejte se, tady je potřeba filtrovat více ten obsah a i sociální sítě. Aby tam náhodou nebyla pravda. Ne, o tom to není, ale podívejte se, jde o to, jako bavíme se o médiích, kde tam vyšlo na Dráčiku nebo i na jiných stránkách, se dostaví i na odkazy na pedofílii. To je svobodný internet. Musí to být víc kontrolovat. No tak samozřejmě, to je snad jasný. Asi každému zrovna je tohle je špatně, když je někdo, jasně, tak pedofilie a nějaký další prostě věci, to si myslím, že to je i trestný, to tak je jasný. Tak proti tomu musíme všichni bojovat. Tak to, na tom se třeba shodneme, ale potom jakoby názorová pluralita je základem demokracie. Je to tak. A když je potíraná nějakým způsobem jednostrana, tak není demokracie. Jasný, proto tady, kdyby nebyla názorová pluralita, tak tu u vás stojí policista se samopalem a kontroluje vás, co říkáte. Tady nikdo není. Nikdo není. Takže vlastně si tady můžu říkat, co chci, kde chci, kde chci, jak chci. Ano, tak děkuju. Tak jo, tak já si to jako říkám, já s tím nemám vůbec problém, já si to řeknu vždycky a všude. Právě. Tak... A vy vlastně taky. A můžu se ještě zeptat, vy jste třeba u Mladých konzervativců, nebo nejste někde? Já jsem členem Mladé ODS. Mladé ODS, takže vy jste. A teď mi řekněte, co si myslíte o MotoGen, což je vlastně také taková mládežnická organizace, kterou teď právě dělají, zakládají motoristé. Víte o tom? Matěj Gregor, víte, ne? Matěj Gregor za mě rozhodně schopný člověk, byť už trošku je blíže tomu Rusku, a za mě to je schopný konzervativec. Já mám konzervativce rád. Za mě prostě ta konzervativnost je výborná věc a Gregor byl ve svobodnej. Kdyby se svobodní předvedli víc v těch volbách, tak je to super. Ne, nepředvedli se, že teďka motoristé to všechno vezmou. Pokud budou motoristé konzervativci, budou vyloženě dobří konzervativci, nemám s nima problém. Pokud to bude parodie na konzervy, mám s tím obrovský problém. A byl byste třeba schopný, kdyby byli teda podle toho, jak říkáte vy, byl byste třeba ochotný, schopný tam k ním třeba jednoho dne přejít, kdyby opravdu postupně spolu šlo dolů? Já jsem hrdý, prostě tý modrý. Vy chcete být? No oni jsou taky modrý, ne? No já nevím, jak to. No jako ta světlejší modrá mám radši než tu tmavší do fialová, ale
obhajeme se, jde o to, já jsem v rámci tý jako mladý ODS, že tam můžeme propagovat i naše konzervativní názory. Pokud já si skutečně myslím, že ODS by se měla předělat do konzervativní, tak ať se předělá. Já jsem jedině pro. Já říkám ano, konzervatismus trošku řadit s liberálama, protože už to nejde jak v 19. století, ale tady je potřeba, aby přišel někdo jako paní Thatcherová, jako Margaret Thatcherová, opravdu pravá konzerva. Myslíte si, že to by byla nadšená z koalice Spolu? Já myslím, že to by utekla hned. Já mám na to taky na Spolu, mám svůj názor, já tu vládu podporu, protože jsem vůči ní loajální, líbí se mi to, řekl jsem jakoby to, co jsem řekl, ale já ji podporu. Bohužel, kdyby ODS kandidovala sama, třeba by si vzal k sobě, byť už jenom tuto, neměl bych s ním problém.